jak nigdy. Puść. Porod. Ještě? Ne. Ne, nespadni tam kosak, ne, nech ho tam, tam spadni. Ty vole, kosak. Jsi to točila? Kosak, nespadlo ti tam něco? Nespadlo ti tam něco do vody? Ne, nespadlo. Ibo? Jak by nížinka vyšla? Tak to je zavodně. Já si to ne? Mě to padlo. Kde? Já mi vidíš, že nevidím. Jo, já ji taky vidím. Kde, kde? Počkej, jo, je to krásné. Já se nemůžu. Počkej, to chci přiblížit. Kde to je? Mi ukáž, co mého ne? Kde vodě je? Dole. A to... Vidíš, to nemůžu vidět. Vidíš to bílé, ta? Kde vidět to? Hej, kosak! Hej, ne! Ježišmarja. Je to starší. A já tam nejdu. Hej, kosak, ty budeš vypadat. Že to tohle. Vemu, ale tak jako... Hej, tak mám skočit pro gumáky.